Dobrý den, rok 2023 se pomaličku blíží ke konci a co do počtu a druhu událostí byl tento rok velmi rozmanitý. V letošním roce jsme zasahovali nejen v Moravskoslezském kraji, ale také na mezinárodních misích při zemětřesení v Turecku nebo při rozsáhlých požárech v Řecku. Některé naše zásahy překračují hranice kraje. Zachraňujeme nejen lidské životy, ale také majetek a zvířata. A protože se kvapem blíží Vánoce a konec roku 2023, rádi bychom touto cestou popřáli. Krásné a klidné prožití vánočních svátků a do nového roku 2024 hodně štěstí a hlavně zdraví.